Chotěvický kemp Kateřina hostil v pátek 24. června vyhlášení soutěže o sošku podkrkonošské Sněženky. Nejdřív ale všichni shlédli loutkové představení pana Peřiny, pohádku Čert a Káča. Děti pohádka zaujala, vtáhla je do děje a s napětím čekali na šťastný konec. Dala se podle toho pohvizdování do tancování a tancovala. Pohádka nesklamala, jako vždycky v ní žili všichni šťastně až do smrti. Hned po pohádce se přešlo k odměňování výherců. Jak celá soutěž probíhá? Soutěž probíhá tak, že vyhlásíme téma, předáme témata do základních škol. Většinou to bývají výtvarné práce, jednotlivci, kolektivy. Poté zasedne hodnotitelská komise, která sebrané práce vyhodnotí a my zorganizujeme vyhodnocení soutěže na určeném místě. Letos se to koná v autokampu Kateřina Chotěvice. Jak ji financujete? Financujeme ji ve spolupráci s Královstvím Jestřebí hory a dále Společenství obcí Podkrkonoší ze svého rozpočtu. 12členná hodnotitelská komise se tedy sešla 15. června a ze všech prací vybrala ty nejlepší. Soutěžili jednotlivci i kolektivy ze 7 základních škol ze Společenství obcí Podkrkonoší a z knihovny v Kohoutově. Letos byla i zvláštní kategorie, a to prostorová práce. Celkem bylo odměněno 51 dětí a z toho nejvíc cen putovalo do základní a mateřské školy ve Vítězné. Jak hodnotíte vaši účast v soutěži? My jsme se té soutěže zúčastnili už asi po 6. a každý rok se na ně s dětmi těšíme. Je to pro nás jako skvělá příležitost porovnat ty naše dětičky s dětma těch ostatních malotřídních škol. Nevím, jak bych se vyjádřila k tomu letošnímu úspěchu, prostě letos jsme byli úspěšnější než v těch jiných ročnících a vážíme si těch cen. Ve škole děláme výstavku těch prací, pochopitelně necháváme tam i pro maminky na ukázku ty sošky, které děti dostávají, medaile a potom si to děti odnášejí sebou domů. Dvě ceny putovaly i do základní a mateřské školy v Kocpeřích. Jak připravujete děti na soutěž? My si s dětmi zpočátku nejdříve hodně vypravujeme. To není záležitost jenom soutěže, ale protože si myslím, že bychom měli vycházet z toho, co dobře a důvěrně známe, tak o historii a okolí naší obce věnujeme celkem hodně času a tyto výtvarné práce vlastně z toho vychází. Soutěž probíhá už několik let a letošní téma z historie mého kraje určitě otevírá dětem další oblasti v jejich znalostech o místu, kde žijí.